Jestli jste si mysleli, že Diaz zůstane v Liverpoolu, tak se zamyslete znovu. Bayern právě udělal obrovský tah. Tady je, jak se to všechno seběhlo. Luis Diaz, ten úžasný kolumbijský křídelník, opouští Liverpool a míří do Bayernu Mnichov. Kluby se dohodly na částce kolem 88 milionů dolarů, to je asi 66 milionů liber. Přestup závisí na lékařské prohlídce, ale v podstatě je všechno domluvené. Minulou sezónu hrál Diaz v Premier League více minut než kterýkoliv útočník Liverpoolu, kromě Salaha. Ale fámy o nedodržených slibech v Liverpoolu připravili půdu pro jeho odchod. To je velká ztráta pro nového manažera Arneho Slota, který teď potřebuje řešení pro levé křídlo. Letní posily Liverpoolu jako Florian Wirtz a Hugo Ekitike by mohli zaplnit mezeru, ale Diazovy boty se těžko plní. Fanoušci Bayernu, radujte se! Váš útok je teď ještě děsivější.